Takže dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám na mém kanále zpět u videí na přání z FIFA 22. Chtěl bych sem poděkovat všem novým i stávajícím odběratelům, moc si vážím vaší přízně, lajků, komentářů, donatů, zpětný vazby, prostě veškerých aktivit na mém kanále, moc děkuju ještě jednou. A tentokrát si dáme zápas na přání a bude to pro Ondřeje Kolára, Plzeň versus Slavie. A na začátek ještě, kdo jste neviděl minulé video, nebo předchozí video, tak opravdu stopuju zápasy na přání teďkon. Pokud koukáte jenom na zápas, který jakoby přeskakujete v mém videu, tak zdůrazňuju, že zápasy na přání teď tak na 2 týdny prostě stopuju, takže pokud napíšete zápas a pak budete psát, že jsem vám ho nevydal, tak vás budu směřovat sem na začátek těchto videí, protože opravdu pod minulým videem už jsou další zápasy na přání, bohužel je neudělám. Fakt se omlouvám, ale mám toho teďkon tolik, že sám nevím, kde bydlím, jak se říká. Takže opravdu dodělám tyto zápasy, co mám, a pak si dám tak týden pauzu a pak můžeme zase začít zápasy na přání. Je toho fakt strašně moc si toho vážím, to děkuju, ale já opravdu to teď nestíhám. Takže a nechci zase každý den sedět celý den a vydávat každý den videa, třeba 20 videí za den, nemám na to ani přizpůsobení, se dá říct, abych tady seděl každý den, jakoby, takže všem, co zápasy napsali do včerejšího dne, nebo do převčerejšího dne, tak vyhovím, zápasy budou, o ty nepřijdete, nebojte se, ale teďkom prostě od včerejšího videa nepište zápasy, prosím. Až budou, tak vám řeknu. Takže já to nebudu okecávat a můžeme se jít vrhnout na zápas. Takže klasicky si dáme sestavy. A dneska vyjde ještě jeden zápas na přání a Liga národů Česko-Portugalsko. S tím Českem musím chvilku počkat, protože se snažím zjistit aktuální sestavy. Takže zatím se mi to nedaří, tak do večera času dost, takže v zápasu určitě dneska vyjde. Chtěl bych nějak zjistit ty sestavy spolno, aby byly nějak tak aktuálně podobný. Takže uvidím, jestli se k tomu dopátrám. No, jinak všem přeju krásný víkend, krásnou sobotu. A vrhneme se na to. Tak, tady Plzeň sestava. Tak, sestava Slávky. Nebudu to zdržovat, ale jdu se na to vrhnout. To je šance pro Evertona. Hezky. Tak si dáme růžek první. Jdeme do zdi.
To byla škoda. Tam to vůbec letělo, dost daleko asi. No. Z tohohle uhlu to nevypadalo, ale... Uvidíme, jak to všechno dopadne. Hrajou dva silný celky, takže... Slávy s novýma posilama. Hezky. No. Zajímavý to mač. To se maso postrašku ukap. Trošku nevyšlo. Teď pozor na kopice. Jají. Pěkně Mandous. První zákrok. Všechno v pořádku. Rychlej. To bude náš balón. Dík. Everton a dopr Staněk. No. No, offside. Tak. To bylo jen tak tak. Trošku se štěstím, ale my si poradíme. Tam je úplně volno. Ojoj. Taky volno. Hezky. Konečně tlak. Využit. No, dobrý, neřvi. Tak. Tady opakovačka. Tady bylo moc prostoru, hezky. Pěkně. Pěkný, pěkný. Tak jo. 27. 26. minuta, 1-0. Jen tak dál. Umíme využít ten tlak. Pozor na tuhle díru tady. Hezky. To nebylo moc šikovný. Hezky Mandous. Tohle bude na hraně. Ale Evertonovi to odskočilo. Škoda. Traore.
Everton. A Lukáš Masopust, žlutá za něco, nevím za co, teď jsem to nějak jako nepochopil. Jo, za tohle jsem ani neviděl, takže dobře. Ale budíš. Je trošku schon. Škoda. Plzeň dokázala vymotat, ale Mandous, tyhle, co to... Já to prdel teď. Co je? Počas? Aha. Jak nemám toho komentátora, tak to je úplně... Jsem úplně fakt mimo. No? Držení míče je docela větší, ale 10 na 4 střely. Nevadí, jdem pokračovat. Doufám, že jste si dali pivko, párek nebo klobásko, poločasový půlce a jste zpátky. No. Si dáme ještě růžek, chyť to prosím tě. Tak. Traore tam je úplně sám. Dá to bosor. Bosor. Sor to zkusí přenést na druhou stranu, výtečně. Hezky. A Masopus po druhý. Tohle bylo excelentní. Tohle bylo moc pěkně kopnuto, nebo zahráno. Super. Tak, 2-0. Plzeň teče jako pivo. Ani moc šancí si nevytvářej, ale to už je. Ale pozor, teďko Mosquera. Hezky. Masopust. Tohle byla šance, možná to byl i offside, ale budíš. Pozor, to si... Nikdo si nehlídal tuto střelu. Tady chybičky. Zase úplně volná strana. Hezky. Tam je prázdno. Tak sor. Sor. V pokutovém území. A sor, to překop. Tak nic. Koda. Pozor. No.
Traore za Ševčíka, je to 2-1. Plzeň snižuje. Chorý. U nás proběhlo střídání. Everton. Everton jde úplně sám. Dobře no. Zkusil jsem to. Byla tak hezká akce. Zkusíme ještě jednou. Hezky. No, je to jen tak tak. Nakrátko. Další roh. A musím, že to bylo od něho. To bylo co jako. Tak, aspoň že tak. Šontek kam dozadu. S čistým kucí poradí. Offside. Ty vole, o krok, ne? Tam ještě neměl ani tu nohu. Píská pelta určitě. Ty kráso, tak tohle mě fakt jako rozdrtilo. Tam fakt neměl tu nohu ještě a... Uhni. Provod. Olajnka zase někde. Desátá osmá minuta, tohle už je na hranici, dáme pánové. Jen jsem to dořekl. Srovnáno 2-2. Chyby. Už jenom chyby. To říkám, no. Ty vole, a tohle? Co to bylo? Tak jo. Běží už nastavený čas. 90. minuta běží, jo. Teď už není čas co vymýšlet. To jako... Fakt dělo. No, dámy a pánové, to byl dnešní mač. I takové se stávají, takže nebudu to okecávat, mějte se hezky, vidíme se u dalšího videa. Tak jo, díky a čau.